Hodina pravdy. Za týden na ČT1. Teď na to máte. Škoda Fabia za 3,5 tisíce měsíčně. Jsou jen 3 jistoty, na které se mohu spolehnout. Bedřich. Nikdy ho neopustím. Náš Daneček. Nepřestanu ho rozmazlovat. A betonová taška. Tu nedám z ruky. KM Beta. Česká betonová taška. Viktor Price jako Harpagon v televizní adaptaci Moliérovy komedie o proslulém Skrblíkovi. Lakomec ve 20 hodin. Události uplynulého týdne pohledem Jiřího Podlipného stojí opravdu za to. Stalo se ve 21.50. Dívka jako ty. Britská adaptace Kingsleyho Amise z Anglie 50. let. Ve 22.25. zítra na ČT1. Limitovaná série Renault Clio Lucie. Inspirující jízda. Ravak. Kvalita ve vaší koupelně. Teď na to máte. Škoda Fabia za 3,5 tisíce měsíčně. Co to máš? M-ko Snackfit. Nějaký nový hit? Jo, po něm budeš fit. Tak M-ko Snackfit musí mít. Vychutnejte si hokejový šampionát, jako byste byli členy našeho týmu. Aktivujte si zpravodajství z mistrovství světa v ledním hokeji přímo do vašeho mobilu. Eurotel. Více ze života. Nezáleží na míře vaší fantazie, na množství výkonu a síly. Na pohodlí a prostoru. Na detailech a technické kvalitě. Na požitku z cestování, na maximálním stupni bezpečí, ani na skvělé ceně, pokud je všeho na rozdávání. Nový Kia Carnival. Jsem rád, vážení diváci, že i v tuto chvíli vám mohu popřát krásné prožití sobotního večera a pozvat vás k našemu dalšímu pořadu. Tajemný dobrodruh, který miluje lži, rád si vymýšlí jména podle známých svědců, předkládá falešné pasy, mění svůj vzhled a také umí rychle získat srdce téměř každé krásné ženy. Takový je hrdina amerického akčního thrilleru Svatý.
Po řadě svých úspěšných podvodů se rozhodl pro poněkud riskantní spolupráci s ruským multimilionářem. Jak to dopadlo, na to už se můžete podívat sami.